Okej, takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska už to zkouším po čtvrté. Vždycky mi to jako jde vypne. No, a nyní vypnu to zase to prchám dostává. Takže jsem tu zpět. To načítání jsem tentokrát nechal, aby se to nečítalo bez důvěkovideru a teď mi docela dalo nazabrat. Zombie. Čekám mám to jídlo. Uf, to jídlo mám. Čiže mám jídlo. Opravdu děkuju tomu, že mám jídlo, protože děkuju bohu, že mám jídlo, protože je nevíš. Já vždycky vypeču, že tam mám čestku. To nechám vůbec čestkou. Bude nejrychlejší, si myslím. A ten zombie, ten malý parchan. To je takový malý parchan, je to spawnlo venku. A zombie poměšel by se. Já si začne zavřu to tady. Kdyby někdo přišel, tak abyste se moc nedostal. No, dostal. Tak je ta česka vyhořela, ale tak. Ten pešuplej ten taky na celou hodí pomalu. No, rychle odjíle ten. Tak, tadyhle si to dám takhle ještě. Vím, že jsem do malýho parchan to teda zabil. Protože ty... Já pevně mě tam toho parchan, nevím, co se toho říkal, to bylo o našem psu, bohužel. Dnes je to takový parchan, že... O tom vám natočím také to videjko nějaké, ale dobré. Je to spínka? Teď jestli padne reklama, tak normálně už rozmohla jsem to. No, tak teď si musím počkat, jak chodit se doplně hrávka. Co to dále? Je to masíčko. To je masíčko. Mňam. Je to někdo to... Ne, počkat. Jo, já už mám to tak. Je to doma, jak jsem to byl tu slepičku a bohužel už nemám místo finálnáře, jak vidíte. Já mám zajím blbosti, ale dá se říct. No, za to je Iron Boy, to je Iron Boy. Já si to asi dám do angličtiny, protože jako mě to plete tak ještě. Kdy já čekám, až jsem doplně hápka. Už nedoplně, dobře. Ne, to tenhle už je zombie. Ten už je ještě, jo. Ty vole, to tenhle koslivec. Ten už je extra HP. To jsou ty nový koslivci. A je. Ne. Já ho tu mám. Já ho mám pod barákem. Úžasný. To už jenom tak asi to má. Ty pomelka, to je rozdátnej. To mě napadne. To na toho jdu. Šli dává nějaký zářiče, to bych nevím, co bych udělal. Bych si to pak udělal párky, ne? Já nevím, co to dává. Doufám, že nevybuchuje, jako já nevím. Zombíku, pojď sem. Tak na sebe. Říkaj, že to je nějaký přitávač zombí. Že neexistujou. Ne, to bych nechtěl. Doufám, že nám jde jako explos. To dvěde, dvěde. To dvě uměl taky velký plusevíček. Teď by uměl lítat, ne? To by měl strašnou výhodu. No tak jako já mám zavřeno všechno, že? Já se tu zavřu takhle za barikádu přes slova. Tam jsou všude kameny. Na všechny vchody. To jsem jenom měl normálně. Jako pravda. Ako apokalypsu jsem tu měl.
Co tě není šumpáč, je vůbec. Kde jsi, zombíko? Já jsem na to připravený. Jo, tady mám ty a jo, nedvěře. Já jsem se mnou na to. Ne, že nám tady nebudu kopat, já se bojím, že se to tam mít. Já už našel jako chvíli, které ještě ty nové aktuální. Kolik to vím. To už začínáš 5 minut, jo. Je to se ještě rychle letí, ten čas jako. A prostě mě to baví, a prostě to vždycky tak vyto. No, jdeme. Ty se zabojí, já se jako bojím. Když se mě to odtě, jako to je figurka, které taky mám těchto. Zombíku, kde jsi? Vylez sem za mnou, nebuď sráb. Tohle ovečka, to určitě zombí není. Jo, pardon, že to vašem pomohu, jsem se šlo něco, co tady je. To je to. Není dostupný. Ten je tady na dostupný, takže... Ten... Já nevím, co budu dělat takhle. Tím domíkem mi to byla zvon těch utápavu, jenže takhle jako byste se zabilo. Teď jde vzal nějaký ty záry, tě už se za to budou záry. Teď by mi to byla záry, bude oče. Počkej, jsme není jedy aktivní, jako to je bylo blbý. No. Ujenovaj. Zase, jo. To by nebylo taky dobrý, dvakrát to, ale... No vím už, jo. No vím. Pardon za nějaký ty 4 dny, jak to netočí, to bylo právě, že kvůli, nebo ty. No byli ve Vimperku, to mám tu fotič. Oh, on je tu už. Už je tu. Už jsem přišel na mě. Tak, tady jdu na něj. Tady má nějaký extra balíčka. Co, už nejde zabít? Co, nic mi z něj nepadlo? Což? Jak to, že mi z něj padne nějaká super věc? Třeba ty záryče, a dobře se dělal. U mě se odběrnění to vypadalo, no. Koliká tady mám level? 6. No tak jsem, ale dal mi dost mincí teda, jakoby. No XPček, já mi to tady XPček spíš. Těch mi dal dost, a mi dneska natočilo 2 videa, až se zahy Big Fun. Ještě do Big Fun bych natočil jedno videjko. No a my bychom to asi ukončili, to videjko. Tlačí mě čas, už ten točí ten výkon, abychom to ještě si na tu soutěž v podstatě a... No a my se rozloučili a jestli se vám to líbilo, samozřejmě tam mrzněte like a...